Ahoj děti, podíváme se na stranu 9, opakování, sčítání a odčítání, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat, no spíš budeme dopočítávat chybějící čísla do příkladu tak. Kdy, když si prohlédneme ty sloupečky, vidíme, že tady je sčítání, tady odčítání. Podívám se na první sloupeček a na sčítání, jak, se, jak pak se jmenuje chybějící číslo? Poslouchám, ano, a už slyším, že se jmenuje první sčítanec. Takže když neznáme prvního sčítance a známe druhého sčítance a součet, tak u sčítání nám pomůže odčítání, čili když od součtu odečtu druhého sčítance, výjde mě hledaný první sčítanec. Provedeme v hlavě. 35 minus 6 rovná se 29. Pro jistotu zkontrolujeme 29 plus 6 rovná se 35. Opravdu je to tak. Podíváme se do druhého sloupečku. Tady prvního sčítance známe, neznáme druhý sčítanec a známe zase součet. Čili tady to můžeme udělat dvěma způsoby: buď přímo dopočítáme 85. A kolik chybí do 95 přes 90? Dopočítám, vy už víte, a nebo druhým způsobem, když od součtu opět odečtu, ale tentokrát prvního sčítance takže 95 v hlavě vypočítá minus 85 rovná se 10. 85 plus 10 rovná se 95. Dva sloupečky. Ukázky z dvou sloupečků na sčítání máme za sebou a nyní odčítání. Tak, sloupeček C. Chybí nám tady menšenec, známe menšitele a známe rozdíl. Odčítání, když neznáme menšence, tak nám sčítání pomůže. Jak to uděláme? Když k rozdílu přičteme menšitele. V hlavě vypočítáme 58 plus 7 rovná se 65. 65 minus 7 rovná se 58. Tak, a poslední sloupeček. Ten je nejnáročnější, protože nám tady chybí menšitel. Menšenec známe, rozdíl známe, a když nám chybí menšitel, tak můžeme pracovat dvěma způsoby. Přímo odpočítáme nebo dopočítáme 48 minus kolik chybí do 28 minus kolik je 28, a nebo si odčítání musí pomoci úplně samo, čili od. Menšence odečteme rozdíl a dostaneme menšitele. V hlavě vypočítáme 48 minus 28 rovná se 20. 48 minus 20 rovná se 28. Sice jsme to všechno zkontrolovali, ale pro jistotu ještě se podíváme na správné výsledky. Takže Teďka jsme si nic nepsali, žádné pomocné příklady, všechno jsme se snažili vypočítat v hlavě, pokud vám to tak jde. Dobře, jsem jenom rád, ale pokud ne, pomocné příklady si klidně někde na papír vypočítejte a všechno krásně zvládnete.